Move, idiot. Takže čau lidi, já jsem Skubik a toto je kámoš Vojt... No to si kořila tatarku. To je Vojta 2861 když tak. A Čau. my jdeme natáčet, teďka jdeme natáčet... TFko. Tak, co bychom vám k tomu řekli, no? Zatím nic nemůžeme říkat, že? Nemluvit a hrát. Mrzej. No, To neumím. taky možnost. Jedno. Tajo. Au. Umřu. Tak co, jak to jde? Ale zabil jsem dva. No vidíš, mi to jsi šikovnej. Nejsou problémy, hele. Jo. Třetí vrtka, aha, ale to se Ty vody. Spaj. Já mám nějaký zaceky. Tak něco. Co se Spaj. děje? Přiběh mi. To jde minigana. Dobrý. Minigana. Asi jsem tě na teda. Minigana. Ještě tady je moc těch pajrů už. Kde jsou? Všude. Já, Hlavně jsou tam jakože už dole na té trávě, jakoby už venku, z té budovy. já Webu. Tak to nepovedlo. Jedno se to povede. No, Strobitu, co by si nám mohl říct o svém natáčení? No tak jako zatím se snažím. Zatím se snažím. Tak asi to, kdo by se nesnažil, že jo? Umři spáji, dobrý. Umři štoute, no. Dobrý. Vojta? No? Spáj. Tady byl taky to vidět. Jo. Tady je. Hoří. No, ta Dole. pokla nic to neudělala. Idiot. Teleportace je zbytečná, ale nevadí. Tam jich je, tyjo, hečtě. Jak psů. Já musím hrát trošku s něčím lepším. Tím párem nejde. Ha! Ty krása, jsem někoho zabil. To je úžasná zbraň, tady ten granát. No! Je tu někde spaj. Tady. Pyro. Nějaký rusák, no. To byl oba dva. Jo, zabil to. Dobrá práce. A tak stipnu. 3, 2, 1. Mrtvý. Ty kráso. Ani nevíš, že to tam je. Tady, počkám, to je ty bomby. A já. A zase ta bokla nic neudělala. Jak to? Má fungovat. Jo, tamhle ten pyro je tam docela drtí. Zatím to vypadá dobře. Ale jinak o tom YouTube jak jste stal. Snažit se budu tak natáčet některé hry. Teďka TFko se budu snažit natočit. Občas i další hry. CSGO, se mnou. CSGO se mnou určitě. No CSGO no. CSGO. In. Oh. Se mnou. Pojďou. No. A... Ty mi hrát nebudeš. Co jsem ještě řekl? Pachám. Jsem velice rád za vaše odběry. Za těch 7 odběrů za jedno video a 61 schlídnutí za jedno video, to je úplně úžasný.
Teďka to zabil. Musíme hodit trošku té šílenosti do toho natáčení. Umřete tady všichni! Umřete! Všichni tady umřete! Všichni! Všichni! A vůbec nikdo se. Pak nic, no. Plné šíleností, nebo? Můžu. Můžu pokračovat? Mě to nedělá problém. Ty krát. Nejhorší je to. Já to tefko neumím. Tak to vystřihnu. Nic nevystřihneš. Přišla babička a dala mi večeři, ty. To zvíš já? Když něco vystřihneš, tě zbiju. Jasný, doufám. Dobrý den. Jo, nahoře jsem, dobrý. Jo, dobrý, mami. Dostal hit. Je mrtvej. Trouba. Jsem mu zabil sám, dokonce sám sebe. Au, lagy. No, to hraješ, nebo mana? Jo, nebo mana hraješ, koukám. Tak jsem to nezabil. Ale já mám lepší story než ty, víš o tom? Taky já to rushuju s tím. Rushuju s granátem. Škokos. Pepo je. Ono to docela někdy vychází. Jo, jednoho mám. Dobré. Beru skouta na chvíli. Akapuka. Šupota louka. Amat. Už tu budu běhat se skoutem. No to říkáš. Ani se skoutem bylo vždycky dobrý, že jo? Ty krát, tak tady to bylo. Jo, v takových situacích. Jo, 6 zápek a zdržnul jsem. Ten trina! Už je asi mrtvá, nebo já nevím. Jo, teď už je. Ty zmetek. Já to trefil. Ten jejich ojen, než já štvát, nebo to řekne. No jo. Ojen. Ho. Paj? To jsi ty, aha. Uj! Počkej, stůj, ti pomůžu, dobrý. Pěkná práce. No, snajpera tam. Jo, jsem mu tam poslal dáreček. Tak a teďka se musí vyživovat. Bacha! Už to tady schytávám. Jo, tam jsem trina, tam je les. Vidíte, jo? Tady? Jo, už tady. Bocha. Ten první od nich není moc příjemný. Oujan. Oujan. Hej, Oujan. Tomu tomu řekneš Oujan. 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 Teď jsem jednoho docela účastně zahitoval. Ty jo, tady jich je. A ty to trefil. Jo, no, mě trošku to. Bing. Aha, já už vím, proč mi to... Tyjo, tady jich je jak much. Tady jich jak psů, kámo. Tam se hodil ten. Nebo mám. Já jsem tam vlídnul. Ty krás, Fakt? tak jsem jich zabil. Ještě tady je jeden. Nejdřív jsem tam vlítnul s granátem, ty krás. On mě zabije jen tak. Já tady mě bouchám jak kokos. A on neumře. A mě zabije na ránu. Já tam vlítnu s granátem. Vlítnu tam potom, vlítnu tam zase. To jsou vraše, vy to vidíš to skoro. To kombo, dat kombo. Jo, kde jsou tam vzal najednou. Jo, tak to je jeden. To byl druhý nahitovaný, takže mám asist. Dat kombo. A tam vždycky nabíhám s tím. Tady s atomizérem a jenom je tam bonk you. Bonk. I bonk you. Ale když je tam dostanu s tím Oh shit. backstrem, tak to mohl dávat taky určitě děbit, že? Hej? Kde se bavil? Ty vole, tam jich je. Však jo. Aha, teď já jsem zabil oba dva, jeden týpek. Tak to ne, to se pomstím.
A zatím ji držíme. Jo, to sice jo, ale... To nemám moc hezký, jako. Já už jsem to dlouho nehrál, už nevím, co to hrát. A můžu mít ještě dotaz na ohledně kanálu? Ano. Jak to vidíš s nějakou sérií z Minecraftu? Minecraftu? Jo, to bychom mohli. Ale asi ne jako normální sérii, co? Jo, tak klidně taky, pokud vy si nehráli úplně normální nějaký Minecraft. Nebo jako Ne. nějaký namodovaný klidně, ale... A to už je moc, podle mě série, těch už je na YouTube dost. No jo, ale zase, jako začátky se na tom, začátky se pak na tom zase tak těžší. Začátky jsou těžký právě na tom. Někteří